Tento měsíc můžete nic nezasévat, ale určitě si pořiďte pouštní růži královnu květin. Kvete dokonce 10x krásněji než klasické růže a voní 20x lépe než parfém. Její živitelnost je neuvěřitelná. Přežije teploty od 20°C až po 40°C. Když ji zasadíte před svůj dům, stanou se vaši sousedé bez pochyby závistivými. Zasazená v aktuálním měsíci rozkvete již v měsíci příštím s úžasnou dobou květu přes 200 dní. Dodáváme ji již z poupaty, takže jakmile rozkvete, celý váš dvůr bude naplněn vůní luxusního parfému. Navíc pomáhá čistit vzduch od formaldehydu a pravidelné vdechování její vůně prospívá zdraví. Pěstování je naprosto jednoduché, nepotřebuje půdu, jen vodu. Její květy jsou větší než pěst, bohaté a vrstvené, okázalejší než pivoňky. Několik větví ve váze vydrží vonět až půl měsíce déle než vonné svíčky. Nyní máme speciální výroční akci se slevou 50% oproti původní ceně. Pořiďte si ji také.